Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Svět je obrovské místo k žití a všichni lidé žijí v různých státech a zemích, kde platí různé zákony, žijí tu různorodí obyvatelé s různorodou kulturou, vládnou tu různí vůdci a představitelé a tak dále. Každá země má vždy něco zajímavého nabídnout, ať už jsou to památky, překrásná příroda, místní kultura a mnoho dalšího. Takových států je přes 200 a každý je rozdílně velký. Někteří jsou to opravdoví obři, přesahující i šestinu zeměkoule, a některé jsou tak malé, že i malá vesnice je oproti nim obrovská. Video o největších státech jsem již dělal a pamatují si ho určitě moji starší diváci, když jsem teprve na YouTube začínal. Dnes se podíváme naopak a ukážeme si nejmenší státy, které většinou nejsou uznané, že je tu pár obyvatel a možná jste o nich nikdy neslyšeli. Takže jdeme na to! Páté místo, Monako, 2,02 km čtverečních. Monako, neboli Monacké knížectví, je městský stát, sousedící s jihem Francie a na jeho obklopen Středozemním mořem. Má rozlohu pouhých 202 hektarů, neboli 2,02 km čtverečních, a je tak druhým nejmenším uznávaným státem. Země je velmi hornatá, nejvyšší bod je Chemin de Revoa, měřící 164 metrů a má mírné podnebí. V roce 1297 padlo Monako do rukou šlechtického rodu Grimaldiů. Roku 1793 pak byla zabrána Francií, úplnou nezávislost země získala až v roce 1861. V současnosti Francie už jenom poskytuje Monaku vojenskou ochranu a zastupuje ho v zahraničních vztazích. Monaku stále vládne kníže z rodu Grimaldiů. Současný kníže je Albert II. Monacký. Monako se skládá ze čtyř historických čtvrtí. Monakoville, které je hlavním městem, Monte Carlo, La Condamine a Fontevieille. K roku 2017 tu žilo 37 600 obyvatel a na 1 km čtvereční se tu tísní 18 532 lidí, což je druhá nejhustěji zaliděná země. Nejvíce obyvatel tu tvoří Francouzi z 28,4%, Monegaskové, tedy místní obyvatelé Monaka, 21,6% a Italové, 18,7%. Úředním jazykem je zde francouzština a nejvíce obyvatel, konkrétně 77%, vyznává římskokatolickou církev. Je to velmi bohatá země. HDP na jednoho obyvatele k roku 2016 je tu 168 tisíc dolarů, tedy 3 milióny 846 tisíc korun. Nejvíce vydělává z turistického ruchu. Aby ne, Monako je vyhlášené svými kasíny, automobilovými závody nebo známé jako sídlo boháčů. O Monaku se dokonce říká, že je to daňový ráj, jelikož se tu neplatí žádné daně. Zkrátka malé, ale bohaté knížectví. Čtvrté místo, Vatikán, 0,44 km čtverečních. Určitě si v tuto chvíli říkáte, ale to není možné. Proč je Vatikán až na čtvrtém místě? Vždyť nejmenší stát je právě on, ne? To máte sice pravdu, ale jako nejmenší uznávaný stát. Pokud se tedy fakt bavíme o těch nejmenších, tak musíme sáhnout ještě hlouběji dál. Ale to až později. Vatikán, oficiálně městský stát Vatikán, leží uvnitř hlavního města Itálie, Říma. Má velmi malinkou rozlohu 44 hektarů, tedy 0,44 km čtverečních. Leží poblíž řeky Tibery a má převážně mírné středomořské podnebí. Od Říma je oddělen středověkými hradbami, kromě baziliky svatého Petra. V tomto ministátečku najdeme již zmíněnou baziliku svatého Petra, který je největší kostel na světě. Dále apoštolský palác, sídlo papeže s více než tisíci pokoji, i také Sixtínskou kapli, kterou vyzdobil samotný Michelangelo svými renesančními obrazy, a též místo, kde se volí papež, neboli konají konkláve. A v neposlední řadě nesmíme opomenout i zdejší zahrady, kde se nachází mnoho historických a uměleckých pokladů s mnoha rostlinami. Dnešní Vatikán je pozůstatek papežského státu, který zabíral střední část Apeninského poloostrova a vládl v něm papež. Existoval od roku 756, kdy se sformoval na základě tzv.
Pipinovi donace až do roku 1870, kdy bylo hlavní město Řím dobyto a připojeno k italskému království. Dnešní Vatikán tak vznikl až roku 1929 podepsáním Lateránské smlouvy. Hlavou státu je dnešní papež František, který je zároveň hlavou celé římskokatolické církve. Vatikánská armáda je v podobě švýcarské gardy, která je osobní stráž papeže. Kromě toho má země vlastní vlajku, rozhlasovou stanici, telefonní systém, lékárnu, známky, observatoř, banky, dříve vlastní měnu či svou nejkratší železnici na světě, 852 metrů kolejí. Vatikán má přes 800 obyvatel, z nichž většinu tvoří duchovní či švýcarská garda a většinou se tu mluví italsky či latinsky. Všichni obyvatelé jsou římskými katolíky. Získává příjmy hlavně z turismu, ale také z investic nebo darů. A nyní, dámy a pánové, se vrhneme na státy, o kterých jste možná nevěděli a jsou daleko menší než Vatikán. Třetí místo, Republika Molozia, 0,053 km². Tento státeček má rozlohu pouhých 0,53 hektarů, tedy 0,053 km². Vznikl vlastně dejme tomu náhodou. Dva kluci, Kevin Bauch a James Spielman, si řekli, že si jen tak ze srandy založí vlastní stát, což se 26. května 1977 stalo. Pojmenovali ho Grand Republic of Waldstein a nacházel se nejprve v Portlandu v Oregonu. James se stal králem Jasem I. a Kevin Bauch byl předseda vlády. James se to však omrzlo a tak Kevin zemi vládl sám. Po několika přechodech na několik kočovných neboli přenosných království během cest v Evropě si roku 98 Kevin pronajal půdu v Daytonu v Nevadě, kde 3. září 1999 byla založena současná republika Molozia. No a jak tato zemička vypadá? Skládá se ze tří území. První je Harmony Province v Daytonu v Nevadě a je to nejmenší území. Tam se nachází hlavní město Bauchstone a dům, ve kterém Bauch žije se svou rodinou. Další dvě území, Colony of Farfalla a Desert Homestead Province, se nachází v severní Kalifornii. Avšak si nárokuje i území na Marsu, Vesperia, nebo na mořském dně v severním Tichém oceánu, Neptune Deep. Celkově má země 34 obyvatel, včetně 4 psů, kteří mají občanství. Oficiálními jazyky jsou tu angličtina a esperanto. Kevin Bauch zemi vládne jako diktátor, dokonce tu platí trest smrti za vážné zločiny. Zajímavé je, že od roku 1983 je ve válce s východním Německem, nebo alespoň se symbolickým pozůstatkem na neobývaném ostrově poblíž Kuby. A čím se země může ještě chlubit? Vlastní hymnou, národním znakem, vlajkou, měnou, časovým pásmem, pasy, nepoštovními známkami, námořnictvem, parkem, systémem měření, svátky, webovými stránkami, vesmírným programem a mnoho dalšího. Zkrátka všechno je jen jejich. Země navíc neplatí žádné daně a ročně mají až 10 turistů. A právě tento stát by nevznikl díky jednomu nevinnému vtípku. Molozia má ještě tolik perliček, že by to bylo na samostatné video. Takže pokud chcete video o tomhle státečku, napište to do komentářů nebo hlasujte nahoře v anketě. Snad bude o to zájem. Ale nyní se přesouváme dál. Druhé místo, suverénní řád maltéských rytířů, 0,012 km². Možná jste slyšeli o řádu maltéských rytířů, ale věděli jste, kde mají své sídlo? Překvapivě v Římě tu najdeme s Vatikánem ještě jeden stát. Suverénní řád maltéských rytířů. Má rozlohu pouhých 12 000 m² neboli 0,012 km². Tvoří ho pouze 3 budovy, 2 v Římě a 1 na Maltě. Samotná historie řádu maltéských rytířů, neboli Johanitů, sahá do 11. století, kdy vznikl v Jeruzalémě. Jeho cíl byl pomáhat nemocným a chudým. Byl jedním z největších a nejmocnějších křesťanských rytířských řádů středověku. Stopu zanechal i v českých zemích
Například v Praze, na Malé Straně, založili nejstarší konvent v českých zemích, Johanická komenda. Řád má od roku 1879 sídlo v Římě a dodnes se věnuje charitě. Současný velmistr řádu je Giacomo Dalla Torre. Řád je označován jako nestátní subjekt bez vlastního území. Ve skutečnosti vlastní tři budovy. První je jejich sídlo v Římě v Paláci Malta. Druhé je taky sídlo opět v Římě Magistral Villa a poslední je horní část pevnosti St. Angelo v Birgu na Maltě. Dá se to neuvěřitelné, ale má 135 502 obyvatel. To však neznamená, že v tom státečku musí být takhle natěsnání. Ve skutečnosti tu jsou pouze dva trvalí občané. Velmistr a princ zároveň Giacomo Dalla Torre a jeden rytíř v horní části pevnosti St. Angelo. Zbytek, což je 13 500 členů, 80 000 dobrovolníků a 42 000 zaměstnanců, je rozmístěných ve 120 zemích světa. Úředním jazykem je zde italština. Řád má vlajku, znak, měnu, razítka, zákoník, poštovní známky, webové stránky, čísla vozidel a nejvzácnější pasy na světě. Avšak na rozdíl třeba od Malajsie je uznán více než 100 členy Organizace spojených národů, včetně Česka, a má status pozorovatele, takže je částečně uznaný. První místo Sealand, 0,004 km². Dámy a pánové, nejmenší zemí na světě se stává Sealand. Tadá! Toto miniaturní knížectví se nachází v Severním moři, asi 12 km od pobřeží východní Anglie. Rozkládá se na umělé plošině o rozloze 550 m², avšak veškerý prostor uvnitř plošiny zaujímá plochu 4000 m², tedy 0,004 km². Tato plošina jménem H.M. Fort Rose byla vystavena Brity v roku 1942 během druhé světové války jako jeden z několika Monsul Forts, neboli pevnostních ostrovů na protiletadlovou obranu Británie před Němci. Pevnost však byla roku 1956 opuštěna. 2. září 1967 Paddy Roy Bates prohlásil území za knížectví Sealand. V roku 1978 se pokusil Sealand ovládnout německý právník a sealandský premiér Alexander Achenbach spolu s německými a nizozemskými žoldáky. Naštěstí se mu to nepodařilo, byl zajat a tak německý velvyslanec musel vyjednat jeho vysvobození. Po smrti Roye Batese v roce 2012 se ujal vlády jeho syn Michael, který vládne dodnes. Avšak žije převážně v Británii a na Sealandu ho zastupují správci. Sealand zatím není oficiálně uznán, i když vláda tvrdí, že byl uznán Británií a Německem. Avšak nikomu jeho existence nevadí, ale my jim fandíme. I přesto má vlastní měnu, vládu, vlajku, ústavu, poštovní známky a dříve i pasy. Na jejich webových stránkách dokonce nabízí ke koupi 5 různých titulů. Od barona či baronku, stojící 30 liber neboli 900 korun, až po vévodu či vévodkyni ze Sealandu za 500 liber neboli 15 000 korun. A nebo si také můžete koupit 1 čtvereční stopu za 20 liber neboli 400 korun. Takže pokud chcete Sealand podpořit, v popisku videa budete mít odkaz na stránku a něco si tam můžete koupit. Ačkoliv pevnost navenek vypadá nepohodlně a špinavě, mýlili byste se, jelikož uvnitř se nachází plně vybavený interiér s internetem. Na Sealandu žije pouhých 27 obyvatel, 102 trvale. Úředním jazykem je angličtina. Země má dokonce vlastní sportovce. Například jejich fotbalová reprezentace v roce 2004 hrála proti fotbalovému týmu Alandských ostrovů. Výsledek byl 2-2. Nebo se podařilo Sealandu vyhrát ve světovém šampionátu v házení vajec roku 2008. O Sealandu by se toho dalo najít ještě hodně, a tak se vás ptám. Chtěli byste video o Sealandu, stejně jako o Malajsii? Jestli ano, můžete se mi ozvat v komentářích, nebo hlasujte v anketě nahoře. Tak tohle je Sealand, nejmenší země na světě, a doufám, že ještě nějakou dobu bude. Na závěr tu mám ještě takový malý bonus. Neuznávaný ministáteček, kterým se může chlubit náš český národ. Liberland. Oblast, kde stát leží, má plochu cca 7 km² a je tedy zhruba velký jako Gibraltar.
Nachází se na hranicích Srbska a Chorvatska. Je pokryta především lužními lesy a protéká jim řeka Dunaj. Jelikož si oblast nenárokovalo ani Chorvatsko, ani Srbsko, ani žádný jiný stát, jednalo se tak o zemi nikoho. Tuto situaci však využil český politik a bývalý předseda krajského sdružení Strany svobodných občanů v Královéhradeckém kraji Vít Jedlička. Zde 13. dubna 2015 vyhlásil svůj vlastní stát, Liberland. Dodnes mu vládne jako prezident. Liberland však není překvapivě uznáván a myslím, že by měl být, protože obecně platí, kdo najde území, které nepatří nikomu, měl by být uznán. Ale pokud by byl uznán, stal by se třetím nejmenším uznávaným státem světa, vedle Vatikánu a Monaka. Stát má vlastní vlajku, znak, hymnu, motto, kterým je žít a nechat žít, měnu, webové stránky, pivo nebo formují vlastní fotbalovou reprezentaci. Každý si může zakoupit občanství Liberlandu za 5000 liberlandských zásluh, tedy za $5000 neboli za 115 000 korun. A vy si teď říkáte, a kdo by měl zájem o občanství tak malého státu? Divili byste se. Například na začátku května 2018 to bylo neuvěřitelných 508 tisíc žádostí o občanství. Asi to bude i tím, že se tu nemusí platit žádné daně. Plánují dokonce stavbu budov pro svoji potřebu. K tomu však zatím nedošlo kvůli zatýkání lidí chorvatskou policií, kteří si stát nárokují. A tak zatím Liberland sídlí na lodích, kotvících poblíž nárokovaného území. 25. září 2017 také země uzavřela spolupráci s dalším neuznávaným státem v Somálsku, Somalilandem. No, každopádně my budeme držet palce Liberlandu, ať tento nelehký boj o samostatnost vyhraje. Liberlande, jsme s tebou. Tak, a to je konec videa. V dnešním videu jste se dozvěděli, že existují tak malé státy, které jsou daleko menší než Vatikán nebo Monako. Moc se o nich neví, nejsou celosvětově uznané a většina z nich jsou obývány pouze několika rodinami. A vlastně ten stát si může založit prakticky každý. Stačí koupit pozemek a vyhlásit na něm neuznávaný stát, nebo objevit místo, které nikomu nepatří. Doufám, že se vám tohle snad zajímavý top 5 zeměpisný video líbilo, pokud ano, můžete můj kanál podpořit a já se s vámi loučím. Ahoj! A já si jdu založit vlastní stát Kvidoland.